Milé kolegyně a vážení kolegové, chtěl bych vás pozdravit u příležitosti nového roku 2024. A chtěl bych vám popřát hodně zdraví, spokojenosti, lásky, štěstí. Nejprve bych řekl pár slov o roce 2023. Myslím, že to bude rok úspěšný a podařilo se nám dostat se z určitého dna, kterém jsme byli. Podali jsme rekordní počet více než 130 projektů a mnoho těch projektových žádostí bylo úspěšných. To nám zajistilo to, že většina oddělení je finančně pokrytá a bude si užívat v letošním roce finanční stability. Také bych rád, aby ta finanční stabilita sebou přinesla i stabilitu personální. Aby lidé, kteří tady jsou, aby se cítili dobře a byli i následně dobře finančně hodnoceni. Máme tady mnoho nových kolegů a máme tu i nové vedoucí. Já bych popřál, aby se tady cítili dobře a aby je práce naplňovala. Takže na závěr ještě jednou všechno nej v roce 24 a přeji vám, abyste se tady cítili jako doma, nebo lépe než doma a chodili do práce šťastní a spokojení.